Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás ze stránky www.mistrovstvíživota.cz a dnes bychom se s vámi rádi rozdělili o novou referenci na e-book Magická slova mistru života, kterou jsme právě teď dostali e-mailem. Ten, kdo nám píše, je vážená zákaznice Hana Bartošková, která nám píše následující e-mail. Roberte a Ondřeji, přeji vám krásný den. Magická slova mistru života hodnotím jako celek velmi kladně. V podstatě vyjadřují to, na co myslím, na co se v současnosti zaměřuji, čím si procházím, ale nevždy ještě dokážu přesněji vyslovit a vyjádřit se. Magická slova jsou mou podporou v mé transformaci, jsou velmi inspirativní pomůckou v mém rozvoji. Potvrzením, že postupuji správným směrem, přestože mi stále chybí více sebedůvěry. Nejvíce mne aktuálně zajímá kapitola o svobodě, vlivu a financích. Najdu se však i v jiných slovech, například v odpuštění. Slova mistru jsou nyní mou součástí. Děkuji vám. Mohu jen dodat, že jsem je objevila v pravý čas. Již jsem se tématům se slovy mistrů věnovala dříve. Nyní jsem s nimi v souladu. Ještě jednou děkuji. Hanka Bartošková. Jestliže vás zajímají další reference, které na následující stránce máme otevřeny, které nám přišly od našich zákazníků, neváhejte a klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si všechny reference, které jsme doposud sesbírali. Přejeme vám hezký den a mnoho úspěchů.